Ahoj, vítám vás u letního čtení Tě mění. Jak vidíte, všude kolem stále jsou to ještě ozvěny Karlovarského filmového festivalu. Dnes to bude s Milošem Urbanem. Miloš Urban je spisovatel, redaktor i překladatel. Milovník temných, tajemných a dost často až mysteriózních příběhů. Rád své čtenáře nechává se bát u svých hororových románů, které zasazuje do hrůzných míst. Je náruživým čtenářem, ale i velmi vybíravým. Jaká kniha ho tedy výrazně zasáhla? Zjistíte ve čtení Tě mění. Miloši, jaké máte rád knihy? No, já mám rád knihy především temné, protože to je žánr, který mám rád od svého dětství a zůstalo mi to do dneška. Kdybyste měl říct nějakou konkrétní, která vás třeba poprvé zaujala, jestli si dokážete vybavit? Dokážu, no. Jako babička s dědou nám četli Karafiátovy broučky. A tam to skončilo tím a spali a spali. Ano. A to bylo hodně smutné. Ale to a mě... co vám přijde na spánku smutného? No, protože oni umřeli, že jo? Jo, spali a spali, jo, takhle, no, rozumím. No, a právě... my jsme jako děti to pořád vnímali, to spali, jo? Že jako jenom ne, spínkali. Nám to vysvětlili, že už se neprobudějí. No. A pak nám teda, protože jsme byli smutný s bráchou, tak nám četli malého Bobše. A tam byla scéna, jak umřel František, jeho bráška. A to vždycky babička u toho brečela, já jsem brečel, brácha brečel a vždycky přišel i děda a brečel s náma. A nás to potom začalo strašně štvát s bráchou, tak jsme začali číst, nebo nechali jsme si předčítat slovenské pohádky, které byly skvělé v tom, že byly hodně takový jako grimovský, že tam opravdu teda se člověk, i ten malý človíček u toho mohl bát, takže si pamatuju na pohádku, která nevím, jak se jmenovala. Ale lítala tam ve vzduchu nějaká šílená babice, která měla v rukou železný hřebeny a vždycky jako skákala na lidi a krvavě jim česala vlasy. Yeah. A oni před ní utíkali. A to se nám začalo líbit s bráchou. To už bylo lepší, než když umřel bráška. A potom teda jsme se naučili sami číst, ještě než jsme šli do školy. A náš děda si nechal od nás předčítat Rudý právo, jenomže on ho tam bavila jenom Černá kronika, že jo? To znamená... Takže vy jste tím byl ovlivněn úplně, vlastně už od dětství. Úplně. Vy nemáte jinou volbu třeba psát nějakou romantickou komedii, to by asi vůbec nešlo. Romantiku, nebo? Jo, ale tu temnou, takovou tu... Kdy to neskončí dobře. Stoukrovskou, to jako Drákula skončí dobře. Jo. Ale to byla knížka, Drákula která... Drákula jsem měla ráda. No vidíte, vy, která se bojíte nerada. Ne, ale to není jako, že bych se nerada bála, ale ten Drákula, to je něco jako ten Hastrman. To jsou takové bytosti. To je tam romantika, že jo? Je tam romantika, přesně tak, jo. No, takže to miluju. A já jsem toho Drákulu, mě to nevadilo, že tam všem pil krev. To bylo v pořádku, jo? Vlastně. Jemu jsem to odpustila. No protože on si ještě z nich udělal své otroky, že jo? A především otrokyně. No to je pravda. To na tom bylo dobrý. Ale s noblesou, jo, galantní. Takže ano, je lidský ano. To dělal i váš Hastrman. Ano, to jsou takový gentlemani, kteří jsou to gentlemani. Trošku nebezpeční, kteří ale potom se tě zabijí, ale gentlemani. Takže to jsou postavy, které máte rád, vlastně, o kterých rád píšete, které se vytvoříte. No, přesně tak. Která knížka vám změnila život? Nebo nějak vás hodně zasáhla, ovlivnila? A proč? Opět je to podobný žánr a to jsou věci, které už jsou docela staré, ale jsou i slavné filmy podle toho natočené, ale čtu teprve teď, protože na nich pracuji jako nakladatelský redaktor, protože dělám revizi starých překladů. Mm-hmm. A to je Hannibal Lecter, to je takovej ten... Proto Kar? Ne, to vůbec ne, Kar vznikl předtím, ale já jsem se teďka dostal právě k Thomasi Harrisovi, který napsal tu čtyřdílnou sérii o Hannibalu Lecterovi, kterého já jsem znal pouze z Mlčení jahňátek filmu, slavného Oscarového s Jodie Foster a tak dále. Ano. No a teďka vlastně vidím, jak ten autor pracuje s tou brutalitou, s těmi násilnými scénami, jak i skvělý autor, jako je Thomas Harris, najednou začal tady v tom případě svým strašně přehánět. Jak už to přestalo být psychologicky všechno obhajitelné, a už tam vidím tu umělost, jenom vlastně ten požadavek toho nakladatele. Takže teďka vlastně jsem si říkal, na to si musím dávat pozor. Kar, Vary jsem si vyřešil zcela upřímně, ale teďka bych nechtěl sklouznout tady do té až maníry psát krev za každou cenu. Jo, takže to je to, jakým způsobem vás ta kniha
ovlivňuje. Teda. Naprosto, ono vás může totiž ovlivnit i negativně. Jo, může vás naučit, jak to nedělat a čeho se vyvarovat.